Dlužno říct, že k tomu, abychom se přesunuli za moře a začali jezdit v Severní Americe, nás v podstatě dotlačili naši klienti, kteří do roku 1997 v podstatě projeli celou Evropu. No a tak jsme se do toho museli dát. Koupili jsme 3 americký motorhomy, takový ty obytný auta. Přestavili jsme je na kapacitu 8 klientů a 2 řidiči a vyrazili jsme křižovat Spojené státy, Kanadu a Mexiko. Kde jinde začít samozřejmě než v New Yorku, velký jablko, tohle je pohled, který už nikdy nikdo neuvidí, to je z vrcholku VTC, neboli věží Světového obchodního centra na Liberty Island, Brooklynský most a vůbec Manhattan, tu klasiku americkou, která vlastně chytne každýho při první návštěvě Spojených států. New York má opravdu neopakovatelnou atmosféru. Tady vidíte klasický pohled na Empire State Building. Zase pohled z věží VTC. A pro porovnání se tady podívejte na klasický kostel, katedrálu, jak se ztrácí v tom lese obřích mrakodrapů dolního Manhattanu. Po návštěvě New Yorku jsme se vydali na západ, a to buď to jižní cestou přes Louisianu, Texas, Arizonu do Kalifornie, anebo severní cestou přes ty severní státy. Louisiana a její hlavní město New Orleans je naprosto zvláštní město, kde se jamuje na ulici. Kde se normálně konzumuje na ulici alkohol, kde jsou z ulice přístupný různý striptýzový bary. Prostě život, který v jiných městech a částech puritánské Ameriky absolutně nepřipadá v úvahu. A samozřejmě Mississippi, otec řek a klasické kolesové parníky prostě vám dávají takovou atmosféru, že si myslíte, že za chvíli někde potkáte Toma Sawyera nebo Huckleberryho Finna.
tady jsme se zastavovali vždycky velice rádi v malém městečku Flatonia v Texasu, kde žije česká komunita a rodina Purkrápků, tady mají jakou hospodu, takže jsme tady vždycky s chutí střebávali atmosféru texaského, pravýho texaského venkova. Legendárním městečku Tombstone v Arizoně se konají taková představení, která turistům přibližují atmosféru divokého západu. Takže tam se vždycky taky rádi zastavovali. Canyon v Arizoně, jedna z perel amerického západu. Když člověk zastaví se na tom rimu, na to okraj kanyona, pohlídne dolů, tak to skutečně omráčí. My jsme chodili trekem až dolů ke Coloradu, ten kanyon má převýšení 1 míli, 1600 metrů, je to docela porce na jeden den, ale zážitek neopakovatelný. Thank you.
návštěva skalního puebla Mesa Verde v Colorédu vyžaduje i trochu fyzičky, protože se tam leze hodně po žebříkách a po skalách nahoru, ale ta návštěva stojí za to. Je to skalní pueblo indiánů Anasazi, takových těch prvotních, pod takovým nádherným převisem. Spider Rock, neboli pavoučí skála, tahle ta skalní jehla, která je monumentem parku nebo indiánského území Canyon de Chaix, si zahrála v klasickém westernu McKenovo Zlato. Tuhle scénu asi zná skoro každý, kdo viděl aspoň nějaký klasický americký western, protože krajina Národního parku Monument Valley poskytla kulisy nespočtu těch klasických amerických westernů. Na americkém středozápadě se nachází spoustu nádherných parků, které mají takový společný jmenovatel a tím jsou takové červené pískovcové skály vytvarované větrnou a vodní erozí. A tady třeba vidíte ten klasický, jeden z nejklasičtějších obrázků Národního parku Archies, ten známý Delicates Arch. Ale podobný scenérii můžete vidět i v dalších parcích, jako jsou Bryans Canyon, Monument Valley, Canyonlands a dalších a dalších. No a navštívit legendární středisko hazardu v nevadské poušti Las Vegas je naprosto nevyhnutelná povinnost. Projít si legendární strip s těmi kasíny a hotely a aspoň trošku si čuchnout tomu světu velkých peněz.
každá návštěva Národního parku Death Valley, neboli údolí smrti, to byla vždycky zkouška nervů, protože sjezd z těch okolních hor z Panamint Trench, které měly výšku kolem 2,5 tisíc metrů až na dno Death Valley pod vlastně hladinu moře při 45 stupňovém vedru, to byl tedy záhul nejenom pro lidi, ale hlavně pro naše chodáčky motorhomy. No ale nakonec vždycky se to povedlo a do nejnižšího místa Severní Ameriky jsme se vždycky dostali. Obří sekvoje v kalifornských parcích Yosemite a Sequoia jsou největší žijící organismy na Zemi a člověk si před nimi opravdu připadá hodně malej. V Yosemitském údolí můžeme vidět třetí nejvyšší vodopád světa, Yosemite Fall. Tedy pokud máme štěstí a je zrovna dostatek vody, jakože teďko zrovna byl. Překonání celého kontinentu od východu na západ se před námi konečně objevují nekonečné vody Pacifiku a čeká nás megapole Kalifornie Los Angeles se svými legendárními Universal Studios filmovými studii, legendární továrnou na sny v Hollywoodu.
Arizoně, poblíž přehradního jezera Lake Powell, se nachází skutečná perla amerického středozápadu, Antelope Canyon. Pojďte si vychutnat tu nádhernou hru stínů, barev a světel. San Francisco leží na pobřeží Pacifiku, na takovém kopcovitém poloostrově, kde dopravu už dlouhý léta obstarávají tyhle ty takzvané cable car tramvaje, které tahají ty vozy do těch kopečků a patří samozřejmě k hlavním turistickým atrakcím města. Svezce legendární cable car patří k perfektním zážitkům ve Frisku, stejně tak jako si projet nejklikatější ulici v Americe, Lombard Street. No a samozřejmě červený Golden Gate Bridge, to je symbol Friska. Po návštěvě LA a San Francisca přijde k duchu zase trošku relaxace v přírodě a není asi příhodnější místo než montánský park Yellowstone. Yellowstone je nejstarší národní park na světě. Byl první vyhlášený jako přírodní rezervace a národní park. Je to obrovský kráter, kde můžete vidět nepřeberné množství různých geotermálních jevů, jako třeba tady vidíte explozi gejzíru Old Fifel, neboli starý Bručoun, kterou můžete vidět jenom na moc málo místech na světě. V tomhle parku je taky spoustu zvířat, takže návštěva Yellowstone opravdu stojí za to.
No a pokračujeme dál na sever, na severozápadní kanadsko-americké hranici je vlastně v pohoří skalnatých hor Rocky Mountains několik uchvatných národních parků Jasper, Banff, Yahoo, Kootenay, Olympic, kde se můžete toulat týdny a nikdy se nebudete moc nabažit té nádherné přírody, jezera, lesů a hor. Městečku Dawson Creek v kanadské Britské Kolumbii se nachází začátek famózní silnice, která se jmenuje Alaska Highway, která byla postavena během 2 let v roce 42 a 44 jako prioritní strategická stavba, která měla spojit vlastně Spojené státy s Aljaškou během války. A tuhle silnici vybudovali, jak jsem říkal, za pouhý 2 roky a měla uchvatných 1523 mil. My si ji teď projedeme, tady začínáme na její cestě a pokračujeme dál na sever. Signpost Forest, neboli les značek, je města Watson Lake na této aljašské silnici. Údajně tam jeden z amerických vojáků, kteří stavěli tu silnici, přibyl na kůl značku svého státu, odkud pocházel, a tak se tam začaly shromažďovat značky různý a SPZky z celého světa. Dneska tam je tisíce a tisíce různých značek a vzkazů. Samozřejmě my jsme nemohli být výjimka. Tak se naše expedice tam vždycky taky zvětšnila svojí značkou. Tady právě Petr Procházka přibíjí naší vizitku druhé expedice, která vede z Dawson Creek do aljašského Fairbanksu. Velká zlatá horečka na Aljašce začala v roce 1892 a za tu dobu se tam vyrýžovalo nebo vytěžilo tisíce tun zlata
Ač je to k nevíře, zlato tam je pořád, pořád se tam těží, takže samozřejmě i my jsme zkoušeli svoje štěstí a šli jsme si zkusit zarýžovat zlato klasickým způsobem. Takže vidíte, měli jsme všechny nutné věci k tomu a kolik si myslíte, že jsme našli zlata? No, správně, přesně tolik. Legendární Dawson City. Město ležící na soutoku řeky Yukon a Klondike River, který byl výchozím místem, kde se shromažďovaly zlatokupové doby Velké zlaté horečky. A tu atmosféru si ponechal dodnes se svými tančírnami, puby a bahnitými prašnými ulicemi. Takže tam se dá pořád ještě střebávat ta atmosféra Velké zlaté horečky. Na tomto místě leží, již je pochován již 50 let, zábřeský rodák ze Zábřeha na Moravě, Jan Wenzel, Eskimo, a má zde i pamětní desku. Chtěl bych ho tady jaksi uctít památku za všechny zábřeské rodáky, a abych to dotvrdil, tak jsem vzal u nás na Moravě jeden kámen, je opravdu z Moravy, a přidám mu ho tady k nahrob, aby tu měl taky něco z Moravy. První zlatokupové, kteří přišli do těchto míst, neskutečně zbohatli, protože podle zpráv původních tu prý sbírali zlaté valouny velikosti holubých vajec přímo ze země, z těch řek. Tak velký množství zlata tu ze začátku bylo. No, jak jsem řekl, zlato se tady těží dodnes a samozřejmě už trošku jiným způsobem, překopává se země, přepírá se a už je to v podstatě strojová výroba. Tady tenhle ten důl, který jsme navštívili na potoku Hanker Creek, jsme si mohli prohlídnout tu technologii, jakou se to zlato v současné době těží, takovými velkými vytřásacími a vymývacími stroji. A přesto se tu ještě zlato nachází. Národní park Denali leží pod nejvyšší horou Severní Ameriky, Mount McKinley. Mimochodem ten název Denali je vlastně domorodý název pro tuhle horu. Nádherná příroda,
nedotčená, kde můžete vidět, pokud máte štěstí, medvědy, grizzly, losy, jeleny a vůbec celou tu úžasnou faunu Severní Ameriky. Saně tažené psy byly dlouhou dobu v zimě jediný možný dopravní prostředek tady v těch končinách, a proto tradice saňových psů je tady na Aljašce dlouhá a je taková opečovaná. Tohle to byla jedna mnoha stanic psů husky, kteří vychovávají saňové psy. Na Aljašce se taky jezdí ty nejtěžší závody psích spřežení, takzvaných mašrů, Four Rendezvous, Yukon Quest a hlavně Edita Road, což je závod, který se jezdí na paměť té památné jízdy psího spřežení z Anchorage do aljašského Nan, kde vypukla epidemie záškrtu, a toto psí spřežení tady 1000 mil dlouhou cestou dovezlo vakcínu pro děti. No a stejně tak jako psí spřežení patří k aljaským a americkým tradicím taky klasické rodeo. Takže tady si vychutnejte pár záběrů z klasických soutěží rodeo v aljaském Anchorage. Jill Webb's getting one put together here. She comes around the top of the net. John Rutherford says, let me have him, and he sets the loop on just right. The cowboy dallies up. Now Steve Gallagher's got to hustle over and get a hold of this big red steer. Oh, watch out for that clothesline that's out there. Cowboy gets a hold of the big red steer. Get a twist on the way down. Sean gets one wrap in, two wraps, reach up, take a half inch. Sean Rutherford and Steve Gallagher. Says, let's go